Nazdar lidi, já vás zdravím, já jsem Pepa Polášek, ale já z Mr. Invecto a dneska je léta páně 2016, 13. září. A za pár hodin mě čeká focení módního editoriálu pro obchodní centrum OC Krakov. Mám teďka pár hodin na to se připravit, je to celkem makačka. Už mám nějaký zkušenosti tady z OC Harfa, co jste viděli fotky na mém blogu, co jsme fotili na střeše s modelkama, s baletkama. Tak mi držte palce a potom, jak budu fotit v Krakově, pro ty, kdo nezná Prahu, tak je to má část Praha Bohnice, je tam kousek jak psychiatrie, ale mají tam obchodní centrum, je to nejnovější v Praze, OC Krakov, tak mi držte palce. Lidi, tak se zatím mějte a čus.